Tak čus, já vás vítám u nového videa a dneska mám pro vás připravenou pár věcí do tohohle videa. Za prvý bych vám chtěl ukázat takovou novinku, kterou mám na natáčení. Je to, myslím, docela velká vychytávka, docela game changer z mýho pohledu. Takže to vám ukážu na začátek a potom se chystám na takovou vlastně první veřejnou akci, na takový první ježdění v letošním roce, kde bude docela hodně lidí, spousta různých kamarádů. Takže na to se taky těším, takže bude toho dneska dost, tak pojďme do toho. Oh man, Jakub Wenzel! Jak jsem říkal, na začátek bych vám chtěl ukázat takovou vychytávku, kterou mám teďka na natáčení. Myslím si, že právě na natáčení kol je to docela zásadní, takže doufám, že se vám to taky bude líbit, protože já jsem z toho nadšený. Asi víte, že hodně velkou část ze svých videí natáčím na GoPro kamery. Teďka samozřejmě na nejnovější edici téhle kamery GoPro Hero 9 Black. Takže tuhle tu devítku jste mohli vidět ve spoustu videích teďka v poslední době. Ale teďka před nějakou dobou GoPro vyšlo s takovou vychytávkou, která se na tu devítku dá přidělat a je to tenhle ten objektiv, který se jmenuje Max Lens a ten nabízí hnedka několik vylepšení, takže pojďme se na to mrknout. Takže ten samotný objektiv se jednoduše vymění za ten stávající, který tam je, nebo za tu ochranu, nebo nevím, jak se tomu říká. Jo, takhle jednoduše se to tam nastrčí a našroubuje nebo točí a je to hotový. Tak takhle to potom vypadá a tenhle ten objektiv vlastně dává ještě širší záběr než to klasický Superview, což je hlavně dobrý, bych řekl, na záběry třeba z hrudníku, že je tam vidět ještě trošku víc těch věcí okolo a tak dále. Takže to si myslím, že je velký vylepšení. A možná úplně nejzásadnější je funkce takzvaného horizon levelingu, takže v podstatě to má funkci takového toho gimbalu, takže i přesto, že se ta kamera natáčí, tak pořád drží ten horizont v rovině. To vám hnedka předvedu, takže vlastně i když tou kamerou takhle natáčím ze strany na stranu, tak ten záběr pořád drží ten horizont. Což je super, protože potom v zatáčkách vlastně to dělá tu funkci toho gimbalu, to, že se člověk natáčí, ale vlastně ten záběr to drží rovně. A to myslím, že vypadá super akčně a je to fakt pěkný. A myslím si, že i lepší na koukání, takže doufám, že trošku lepší požitek pro vás jako diváky. No já to teďka budu vyzkoušet tady na takovým domácím trailu. Dám si tady takový kousek toho a dám to nejdřív v tom klasickém setupu na Superview, tak jak to vozím normálně na hrudníku a potom to vyměním za ten Max Lens a uvidíme hnedka to porovnání a ten rozdíl. Tak jdem a nejdřív v tom klasickém setupu. Wow, rozjetí. Tady teďka oslizlí. Skoček. Tak pojďme udělat teda srovnání. Jo. Ale tak já myslím, že jako test to stačilo pro tuhle tu chvíli. Já jsem z toho nadšený, myslím si, že to vypadá úplně skvěle. Zvlášť třeba v těch zatáčkách, kdy pak je vidět, jako kolik je fakt člověk naklopený. V tom klasickém pohledu to někdy trošku zkresluje. A myslím si, že to bude mít super využití potom i na dirtech při nějakých trikách a tak. Každopádně já s tím Max Lens budu dneska natáčet celý video, takže těch záběrů s tím ještě budete moct vidět spoustu.
a já teďka vyrážím za klukama na tu zmiňovanou akci. Ještě než se připojím ke klukům na akci na skokách, tak si dám tady ještě jeden trail, trošku na rozehřátí. Je to takový spíš floučko se zatáčkama, takže tam myslím, že i na ten Max Lens to bude dobrý. Budou fakt vidět ty zatáčky, jak to tam krájím a já se aspoň rozehřeju, abych byl připravený potom pořádně pošradit ty skoky. Tak jedem! Vzhůru dolů! Yeah! Jo, tady to je dobrý. Yes. Jo. Jo. Ja. Tohle je dobrý. Yes, tohle je dobré. Tak to byl dobrý warm-up. Zdar. A zdar, Kubo. Tak tě vítáme tady na Bikes on Film Summitu. Jsme rádi, že jsi nám obětoval své drahocené minuty před tréninkem na Crankworks a pustil si nás svojí návštěvou. Ty jo, řekl jsi to perfektně teda. Líb bych to neřekl sám. Líb bych to neřekl, jo. Tak jeď, Wolfík! Yeah! Kačer dog, kačer pes. Tak zase kačer. Dobře. Tyjo, tohle vůbec neznám, tuhle lineu. Ty vole! Dobře! Tyjo, to je nekonečný, ne? Tak je step up and penalize tam. Yeah. Tak pojď dogi, obluj! Tohle je dobrá lajna. Pojď, pojď. Tak hoši, zdar. Nazdar, čest. Zdar, zdar, zdar.
Tak jo, to už bude všechno pro tohle video. To odpolední ježdění bylo úplně super. Moc díky klukům z Bikes on Film, který uspořádali tady tu malou akci a sešlo se tam docela hodně lidí a docela hodně kamarádů, který už jsem dlouho neviděl a po delší době to byla taková akce, kde se jezdil ve více lidech a to bylo fakt super. To, co dělají kluci z Bikes on Film, si myslím, že se vám bude líbit, takže dole pod videem v popisku vám nechám na to nějaký odkazy a můžete na to kouknout. Docela by mě zajímalo, jak se vám líbily ty záběry s tím Max Lenz, protože já jsem z toho docela nadšený, přijde mi to super, je to takový oživení a myslím si, že to budu používat v takových těch videích z bike parků a podobně, kde vždycky používám nějakou kameru na hrudníku. Takže by mě zajímal váš názor, jak se vám to líbí, protože ve výsledku vy na to asi budete koukat. Tak jo, hele, to už je všechno z tohohle z toho videa. Já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!